Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdoms and Castles, ne Total War Warhammer. Kingdoms and Castles, hrajeme Kingdoms and Castles, dobře. Někdo nám tady onemocnil, oni nám onemocnili, ne, škoda, že potom nahrání, když jsem si to teďka nahrál z uložený pozici, že si nemůžu rozjet ty zprávy, protože myslím, že těsně předtím, než jsem to vypínal, tak se tam psalo, že nám jaksi někdo onemocnil, no to je nemilé. Já navedu nového hrdinu. Protože musíme dělat nový, tady novou skupinu, grupu válečnou, mám totiž takový neblahý pocit, že na nás brzo bude útočit armáda vikingů. Což je samozřejmě nemilé, ale je to tak. Jo, no, asi postavíme ještě nějaký studny, evidentně ty studny jsou celkem jaksi potřeba stavět ve vícero množstvích. Než jenom tak jakože jedna pokryje tu oblast. To je zase taková ta jakože lehce řekněme asi oni teďka už nemůžu zhasit z toho, z vody. Taková ta ano věc jakože z ano hry. Že stačí postavit ta jedna věc někde a už je to OK. Jo, no dobře, tak my tě posuneme asi semhlec. Vojáci, trénujte! Potrénujeme. Kolik jich potrénujeme? 3, 4, 5, 6. Tak, 6 jich uděláme. Protože evidentně tu bláho nám tady přijde lidí. Já si nemůžu teďka moc dovolit, aby mi zase něco zhořelo a lehlo popelem. To znamená, my tady uděláme ještě asi jednu, tohle to je Fertile Baron, tak to je ideální, protože tam budeme moci postavit, nebudeme, protože tady je strom, pokácejte strom, holotolína. Zbraní máme dostatek. Hele, my si to rozdělíme, že jedna válečná skupina bude semhle a druhá válečná skupina bude pak zde a případně se tak nějak jakože spojí, když to bude potřeba. Tak, jo, no já, jo, počkej, to už je druhá, jakoby, úroveň. Tak to postavíme takhle. Přemýšlím, jestli to má cenu, asi to má cenu, dobrý. Vojáci trénují, Sir, jak se jmenuje? Sir Arnaut a Sir Johannes. Sir Johannes si vezme na starost východní bránu, Sir Arnaut si vezme na starost naši západní bránu a teď to máme celý nějak domotaný, teď je tady jižní brána a severní brána a jižní bránu si pak vezme na starost Sir, kterého ještě neznáme, ještě jsme se s ním neseznámili, ale brzy se seznám, jak jsou tady seřazený, se mi líbí. Tak, no, charcoal nějak asi nám lehce. Mají všichni charcoal? No tady jim trošku dochází, nebo spíš ho tak si dělají zásobu. My máme dvě výrobny na charcoal, což je... Ale jo, tady tak nějak strádají lehce. Jak si půjčte jinde, někde mají 11, tak si půjčte. Kolik máme rytířů, vojáků? 6 tedy? Tudíž dva další vytrénujte, máme na to naše občany a budeme moci nadále. Jo, tady už jsme to, tak studna, ale tady můžeme dát to, tady můžeme dát další políčko, ať se neřekne, to tam je hezky zastavený. Výborně, Sire Arnaude, čekáš ještě na posledního vojáka, až dotrénujeme a pak se budeš moci přesunout k naší západní bráně. Výborně, všichni do trénování narekrutuji je. Já teda upřímně teďka nejsem jistý, jestli to je opravdu maximum, který člověk může mít, těch 8. A... Nebo jich jde víc, no. Tak se to evidentně asi nikdy nedozvíme. Řekl, že to teďka nebudu. Tak... Jo, tady by to chtělo možná ještě nějak trošku tu obranu. Nevím, možná bychom měli zase ještě postavit
Ale kleslo riziko, protože jsme postavili další studnu. Tady je stále vysoké riziko, ale jakmile se dostaví ta studna, tak by to mělo být OK. Co tady je riziko? Tady je stále vysoké riziko. Proč je tady vysoké riziko? Je to docela... Že bychom postavili tu studnu ještě za to? Co kdybychom postavili tu? Hele, schválně. Ta studna totiž nevyžaduje žádné lidi. Jo, jakože tam nemusí být žádný, řekněme, studnař. Žádná profese studnaře není zde. Tak to bychom... Já teda upřímně vůbec nevím, jak tady stavět tu obranu. Kam jí dát, kam jí nedat. Jestli spíš dát třeba, když vezmeme takhle věž. Jestli to dát semhle. Jestli to dát jako k bráně, protože logicky, když někdo útočí, tak třeba část útoku povede na bránu, protože taky jakože v uvozovkách slabší místo. A nebo povedou útok normálně na hradby, což vzhledem k tomu, že mají ty obry nebo troly, nebo co je to zač, kteří udělají boom, bác a... Aho! Útočí na západní bránu, teda východní bránu, jsem chtěl říct si, Sire Arnaude, přesuň se rychle. Možná rychle ještě naverbujeme jednoho. To by nebyl špatný, záleží kolik jich je. Ty vole, jich hodně. Verbujeme. Máme spousta lidí, verbujeme spousta vojáků. Good day, sire. Vojenský poradce mi zdraví. Ty vole, těch je. Pál! Trola! Skolte ho! Pál, zásah. Oh shit, on to hází. Vymej katapult na loď? Nebo what the fuck? Pál, kolik to chce zásahu? Já nezjistím ani, kolik má HPček. Pál? Počkej, tak schválně. Oni mají nějaký katapulty. Jeden zásah, druhý zásah, třetí zásah. Čtvrtý zásah. Pátý zásah. Shit. Jo, takže troll si moc hlavu nedělá. Takže ty jejich lodi střílej v podstatě... Ha! Zapte útok Sire Johannesi! Arnaude, pardon. Vypadáte všichni stejně. Vyražte do boje! Rekrutuj. Budete bránit naši jižní bránu. Já myslím, že jsme všechny zabili. My jsme všechny zabili. Wow. Trošku vylepšili, ještě vylepšili teda ten boj. Jo, vidíte, už je tam červená jakoby značka. Kde na nás útočí? Oni to obcházejí. Oni se snaží obejít celý ostrov, což mají smulíka. Hehehe, my jsme odrazili útok! Sir Johannes se tam... To je Arnaud, sakra. Ty bláho, my jsme přišli o 4 vojáky. Můžeme zničit tu loď, můžeme nasednout? Jo, tady si, já jsem ten katapult neviděl. Nemůžeme nalodit se a vyrazit vstříc. Nemají tu armádu. Tady. Sire Arnaude. Sire Johannesi, přesuňte se. To je Sir... Můžu vyměnit Sira, já nechci to s takovým jménem. Grau. Nepičkej, já jsem nechtěl, a to už je jedno. Vezmeme Sira Arnauda. Se přesune, bude honit vikingy. Sir Johannes se mezi tím přesune a k cvičišti naverbuje vojáky a my tady, můžeme to opravit? Život, jedna ze tří, on se tady píše dokonce, ty bláho. To musíme zbourat, život jedna ze dvou, to musíme zbourat celý, takže ty castle zuť. Aha. Kde? Bum, to jsem samozřejmě nechtěl, tak a kde máme? Útok, Sire Arnaude! Zautočte na ty. Oni mi ukradli vesničany! Sire Arnaude zapije! Doufám, že mi je vrátí. Wow. Masakr. Aha.
Tak je nemám. Vlastně jakmile je unesou, tak jsou ztracení ti vesničení. To je blbé. Se mi nelíbí. Můžeme jich naverbovat vícero. OK. Už druhý útok šel na tady východní bránu, to znamená Sir Johannes. Bude bránit tuto bránu s vícero muži. Když to Sir Arnaud se tady doverbuje v podstatě. Tak. My bychom mohli teoreticky asi začít... No, tady potřebujeme ještě opravit. My bychom mohli začít stavět další... tento barák. Kde bychom tady mohli postavit studnu? Ještě jednu. Taková úrodná půda, mě se upřímně na té úrodné půdě jakože moc stavět nechce, což teda jako na jednu stranu... Jo, na druhou stranu... Je to asi úplně jedno, že jo, ve výsledku. Postavíme knihovnu. Tak. Rekrutuj. Kolik jich máš? 6. Kolik jich máš? 10. OK. Co mi zničili? Kamenolom. To není hezké. To není od nich hezké. To vůbec od nich není hezké. To se nedělá. Tyhle věci. Kde to je? Industry. Kamenolom. Tak. Musíme postavit ještě věž jednu, teda věž zeď. Ty to mě trošku překvapily teda ty katapulty na těch lodích, to je teda zajímavé. To skutku ano, ano. No teoreticky, když bych postavil tady tu zeď, že jo, jak jsem to říkal, ono se připravím o dvě políčka, ale upřímně co tam budu stavět, že jo. Tak, protože teďka, když zboří tuhle zeď, tak má cestu volnou. Když by tady byla zeď ještě takhle, na těch dvou poličkách, tak zboří tuhle zeď a tady je furt zeď. Nebo respektive tady je to taky blbý příklad, ale že to je hnedka vedle sebe, že jo. Ale tady třeba, jo, když bychom to udělali jako do toho Elka. Tak teďka když to zboří, tak má volný prostor prostě k pochodu na hrad. Ale když tady postavíme ještě zeď, tak to bude furt se dotýkat tady rohama k téhle zdi, takže bude mu to trvat díl, jaký pomalejší pro ně. A my si stihneme třeba nějak přeskupit, nebo sformovat, nebo vytrénovat ještě někoho, abychom tam poslali další muže. Tohle, co potřebuju teďka postavit asi. Mason je, co to je, zednář, že jo? Jo, asi zednář. Abychom byli schopni opravovat ty zdi. Jo. Musím vymyslet ale, kam to dám. Tak, postavme balista. Balista, já nemám dřevo, ty bláho, mě skončila nějak produkce dřeva. Jídla máme teďka Habakuk. Dřevo. Proč se mi nedělá dřevo? Tady mám dřevaře. Tady mám dřevaře, který je furt bugnutej. Mám 3, ono by to chtělo možná víc asi, že? Asi ano. Ale teď stavím už tu knihovnu. Cože? Oheň? Cottage? What? Kde? Tady? What the fuck? Ach jo. Bude to chtít ještě... Tady je studna sakra. Bude chtít ještě studnu asi. Co tady budeme stavět? Tady nic moc stavět nebudeme asi. Postavíme tady v rohu studnu. To by mohlo být dobrý. Asi to by mohlo stačit, že? Možná sníží riziko tady u tohohle. Tak, jo. Co jsem to říkal? Dřevo. To nám nějak dochází. Máme nějaký volný lidi? Nemáme volný lidi. Volný lidi stavěj. Kdo všechno staví? Vystavíte, jste dostavěli. Co to bylo za zvuk? Zeď dostavěna? Asi. Jeden člověk volnej. Staví se studna, staví se barák. Co ještě se staví?
To je smích. Jo. No dobře, jeden volný člověk. Tak jeden volný člověk může jít sekat dříví, že jo, třeba. Tak by sekat dříví. Blboune, se neflákej tady u nás. A postavíme další to. Až se nám dostaví baráky, můžeme třeba zrychlit, že jo, v téhle hře taky, to mám taky jde. Ha, to sice nedělám občas, ale jde to. No, tohle by mělo být za chvilku teda. 6 dřeva, 6 dřeva, 6 dřeva. 407 šutrů máme. Výborně, postaveno. Máme volný lidi nějaký. Takže asi rychle co? Jo, oni se nám budou verbovat další lidi, tak to... A i pokácíme třeba, vezmeme nějaký lidi, ať to pokácejí zde. Jsme na tom s rizikem požáru. Nízký, dobře, dobře, dobře. Jste spokojený, jak nemáte charcoal, protože nemáme dostatečnou výrobu. OK, to by mohlo znamenat to, že... Jaký vyrobíme. Tady by to chtělo udělat asi nějaký sklad nebo něco, když tady máme tohle. A jo, mimochodem, to jsem zapomněl minule říct si... 50 štěstí? Proč? Sakra. Zelený, ale žlutý. Ty sklady, konečně to je tak, jak jsem říkal, tak jak jsem si přál, že vidíte, kolik čeho tam je. Sice úplně nevidíte jako maximum, který tam může být. Nevím, už se mi teda nestalo, že by to zase zahlásilo, že to je plný. A nemůžu to tam dávat nové věci, to už se mi nestalo. Ale konečně, logická věc, která chyběla, přece jenom ta hra to musí vědět, kolik tam čeho je, že jo, kde to počítá, aby věděli, kolik toho zase můžu z toho skladu vzít. Může to tam být halabala. Tak je to tady uvedený, paráda. Víme aspoň, kde se co ukládá. Přemýšlím tady postavit sklad nějaký malej. Jsou zase dva lidi v háji. Zbytečně. A potřebuju charcoal. A oh, jo, postavíme, hele, tady postavíme charcoal, ale můžeme zbourat asi tady a tady postavíme sklad. Tak. Musíme postavit balistu. Máme dřevo. Šup. Stavíme. Až se nám nastěhou lidi, jakože teď se nám konečně nastěhovali, tak postavíme dřevorubce. Henry zemřel stářím, no to je chudák Henry. Tady bychom mohli postavit dřevorubce třeba. Tady je sklad, tak. A tady budeme stavit tak, ať je to blízko, že jo, ať nemusí chodit pro dřevo třeba sem nebo sem. Jo, to je další věc, kterou by mohli ještě zařadit do té hry, je teda to přenášení, tu možnost jakoby přenesení těch surovin. Jo, že logicky, jak se vám to město rozrůstá, tak nějaká část je tady třeba tohle taková industriálnější část, řekněme, kde máme, těžíme šutr, těžíme dřevo, vyrábíme hnědý uhlí. Ale tady je teďka potřeba ty materiály využít na stavbu, takže oni než to donesou odsaď sem, tak to trvá zbytečně dlouho. To znamená, my bychom si, řekněme, alokovali nějaký naše nezaměstnaný tady, kteří by přenesli třeba takového, kdyby tady bylo nějaký dřevo, tak třeba 50 dřeva a řekněme 50 šutrů nebo 100 šutrů sem do nějakého skladu, který bychom tady postavili a pak až by se to stavilo, tak by se to bralo z toho a bylo by to daleko rychleji postavený. Tak jako by to v ideálním světě třeba mohlo fungovat. Tak, Sire, Arnaude, můžete jít sem, co ty chceš. Jsem excelentní vládce, no samozřejmě tak jak jinak, že to ani jinak nejde. Tak, co jsem to chtěl postavit, to dřevorubce, že? Tady ne, protože tam budou
tam bude možná někdy důl na železo, ale my toho železa máme tolik, že asi není úplně potřeba ho... stavit. Tak když je pátek, jste po celém týdnu v práci, nebo respektive jste po celém pracovním týdnu a je půl jedenáctý a natáčíte video, jo, na YouTube a snažíte se znít jakože při životě a ještě nějak smysluplně. No moc to nejde, to, co vám budu povídat. Co ještě bychom tady, no určitě obranu bychom vylepšili. Já teda upřímně nevím, jestli ta balista střílí i na ty lodě. Mně přišlo, že jako úplně asi, že ne. Nějak jako nestřílela na ty lodě. Ale bylo dobrý vidět teda ten útok, jak probíhal těch Vikingů, že jsme si ověřili jakousi tu domněnku toho postupu jejich při útoku s tím obrem, který útočil na... Okamžitě teda zaútočil na místo, kde byla ta balista. Což dává smysl, co si budeme povídat. V tom případě je tohle teda docela slabý místo. Protože bude vždycky cílem útoku a bude okamžitě zničeno. A k naštěstí tady bude Sir Johannes se svou družinou, která to bude chránit a bránit a bude tam odolávat. My máme lidí Habakuk, my co nemáme, tak jsou taky dřevo, to nemáme. No to znamená ale jednu jedinou úplně krásnou věc, že to uděláme manuálně, že? Můžu to dělat C-čkem? C-čkem to jde? No já se z toho picnu, helejte se, ono to jde C-čkem. Tady se to staví stále. Lidičky, vyhlašuji brigádu dřevorubeckou. Kdo pokácí nejvíce stromů, dostane nažrat. A jak už kácej všichni. A kácejte vy, pakáš. Knihovnu jsem vám postavil. Jinak z toho nejste úplně nějaký odvázaný. Co vám tam ještě můžu postavit? Hele, náměstíčko jim můžu postavit, asi tady taky jim chybí, že jo. Tady jsem teda plánoval upřímně sad. Kdybych to postavil takhle, tak by to bylo úplně ideální. No ne, ideální to bude takhle a sad tady. Tak jo, postavím takhle. A ještě tu nějakou sochu bychom mohli postavit, že? Tu postavíme... Co tam dělá s tím jelenem, pro boha? Bychom teoreticky mohli postavit zde u hradu. Já bych musel zbourat sad a farmu. Bychom mohli postavit teda taky tady. A to by nebylo špatné, helejte se, by takhle jako zhlížel na ty sady. Zhlížel by na sady. Ale jak máme hnedka na těží, no. Kolik to stojí? Co to stojí? Kde to je? Tady to je. 150 šutrů máme, 200 peněz máme, stavíme. Bude tady zhlížet na sady. A nekonečné lány stromů. Já mě onemocněli, nebo co? Zase jsou nemocní lidi. Bude chtít nemocnici asi, co? Já si myslím. Tady se mi úplně stavět nechce, protože tady si to zastavím, pak Sir Johannes nebude moci procházet se svou drahou armádou. Tudíž my to postavíme pravděpodobně zde na té nejúrodnější půdě, ale teoreticky bychom to mohli postavit zde, no to bude zase moc blízko, do prkínka. Nevadí, no úrodné půdy tady máme dosti, všude možně. Octavius zemřel stářím, no to jsou mi zprávy. Že bychom mohli postavit taky zase jednu takovouhle věž nějakou někde. S
Sirianesi, prosím, posuňte se se svou družinou, nepleťte se stavbě. Tady. Stavíme. Hoši, tady si na to dávejte bacha, protože ještě to budete stavět vejš, tak vám to spadne, jo. Mimochodem, proč to ukládáte? Ty vole, to nepochopíš. Ale jo, nepochopíš, ono jich je tady taky 6. Evidentně mohou být pouze 4 suroviny na tom malým, v tom malém skladu. Ale nepochopíš to, že tady je teda kovář, který dělal ty zbraně. A tady je jeden sklad a tady je druhý sklad. Tak oni místo toho, aby to dávali na tenhle sklad, to dávají na tenhle sklad. Já jsem si myslel, že tady je plno, teda jakože 4 suroviny, no ale tady jsou ty zbraně. Tady jich je 6 uložených. Ale oni to stejně radši nosej sem. A není to tak, že tady by to bylo předtím a až teďka to nosej sem. Já jsem byl skoro na nule se zbraněma, jsem to dělal znova. Takže to museli pak primárně nosit sem. Což mi přijde trošku divný, že to tak dělali. No. Jsme zase vystaveni, my asi trošku postavíme nějaký baráček zase. Můžeme postavit tady baráček, to bude ideální. Tady necháme si místo, aby tam mohli lidi chodit. Nebo spíš já s armádou. Začíná se nám to tady lehce zaplňovat. Tady máme místo, tady bychom to mohli. Hele, my máme docela dost šutru, co? Nemůžeme postavit ty, a peněz máme, nemůžeme postavit ty kamenné silnice. Minimálně takhle kolem hradu, před hradem aspoň. Takhle. Takže postavte to tam. Jsme bohatý, můžeme si to dovolit. Jsme prachatý. Tak, nějaké obranné prvky by to chtělo asi. Věž. Co kdybychom tady vyvýšili ještě ty hradby? Jenom z důvodu postavení těch lukostřeleckých věží. Jsem měl udělat tady taky. Se nám hoří v obě ty fabriky na dřevěný uhlí. A už nám zhořila. A já teďka akorát koukám, že už máme 28 minut, což je déle, než jsem čekal. Já jsem se furt koukal. No a druhá nám zhořila. To je krásný, to prostě to nevymyslíš, ale tohle. Já jsem se koukal furt na ten čas a furt 15 minut, 17 minut, říkám furt klidu. A jednou bum, 28 minut, což znamená, že tady jsme dokončili sochu. Riziko požáru je nízké. Že by nám splál ten kámen. No. To je všechno pro dnešek. Myslím si, že jsme toho udělali dost, ale obávám se, že nějak hře dochází dech lehce. A jediná v podstatě challenge teďka zbývá v tom, že se budete neustále jakoby rozšiřovat s tím teda, že zaberete celý. Jakoby, že se pokusíte zastavit celý ostrov a ubránit se proti vikingům. Myslím si, že v téhle fázi už nevím, jestli můžou posílat ještě více nájezdníků. Pravděpodobně se to bude stupňovat asi, předpokládám. Ale nemyslím si, že už teďka. Nevím, přijde mi teďka v téhle fázi, že už je to takový těžký, jakoby nás zastavit nějak. Jo. Že už jsme tak nějak jako. Ale máme město. Thriving city has been created through your fine leadership. Výborně. Mně se to líbí. Jak je to takhle. Tady ta třetí úroveň. Vypadá to pěkně, ty. Ta brána. Vypadá to tak jako dobře. No. Jo. Helejte se.
Zase chtějí knihovnu. Tyjo, teď jsem mi postavil knihovnu, náměstí Sochu, ty a oni zase něco chtějí, to je hrozný s těma lidma. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom of Castles. Já uvidím, jak dlouho nám to ještě vydrží. Možná zkusíme udělat pár dílů, ještě zkusím udělat pár dílů, nevím, přijde mi, že už to tak nějak jako zkomírá. Je to zajímavý, je to dobrý, ale podle mě to early access, i když tvrdí, že ne, ale podle mě to je early access. ještě jednou vám moc děkuji za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.